je tady za bordel zase. Hoši, co to je tady? Vidíte to, co já? Divokej byl na cíl navštívit. Já se zahraju s váma, kuci, jo? Jdem do rytmu. Ano, do rytmu. To by šlo, ne? Super. Tak ahoj přátelé, já vás vítám u nového dílu a tentokrát, jak jste viděli už, tak tady mám chlapeckou kapelu, není to Lunetic, ale je to Divokej byl, přátelé. A my dneska si s nima uděláme klobásy, protože jak jezdí po těch turnech, že jo, jezdí po těch zimních stadionech a velikánských halách a O2 arenách, tak tam pořád jedí ty klobásy, že jo, z těch stánků, ty stojí za houby, takže já je dneska naučím dělat pořádný klobásy, aby si mohli vozit s sebou. Chlapi, těšíte se na to? Uděláme si pořádný klobásy? Jo! Super. A aby to nebylo úplně tak jednoduchý, tak vy si dneska budete muset připravit i maso, takže si to maso i vykostíte. Já vám ukážu jak. A budete mít rukavici, takže se neříznete, nemusíte se bát, že nebudete pak moc hrát na kytaru, nebo na banjo, nebo na co všechno hrajete. A myslím, že to zvládne. Uděláme si pořádný pálivý klobásy. Když divoký byl, tak musí být divoká klobása pořádná. Takže na to máme tady Karolínu a ta nám to pořádně okoření. Ta nám to pořádně okoření, jo? Takže si myslím, že to bude super klobása a myslím si, že s váma pak bude jezdit i po těch turnech. Takže myslím si, že můžeme teda začít. Jsou se všichni, ale má někdo omluvenku? Já musím dělat docházku nějakou. Nemám tušku, tyjo, mám tady tušku. Jste všichni, nebo někdo chybí? No, Masák chybí. No nevadí, tak mu napíšeme teď to, tak ho teď psát nebudu, třeba dorazí ještě. On je vegetarián. On je vegetarián, aha, tak to je blbý. Tak to není zrovna dobrý? Tak jo, super, hele, chlapi, máte tam zástěrky, takže ty zástěrky semete na sebe, super, že se nezašpiníte. Máte tam tu rukavici, tak tu si dáte pak na ruku, kterou neřežete, abyste se neřízli do té druhé. A samozřejmě máte tam každý nůž. A můžeme se do toho pustit. Není čas ztrácet čas, rovnou si to hned tady ogrilujeme, vyzkoušíme nějaký ty klobásy. A myslím si, že můžeme začít. Mám? Tak chlapi, já vám tady dám maso připravený a začneme. Prosím. Yes. Děkuju, asi. Tak chlapi, my tady máme krásný plecko, máme tady v tom tři kosti, my si musíme z toho vyndat. Takže v první řadě my si sundáme to koleno, takže to kostě nebudeme, to si ořízneme v celku, to je na pohodu. Pak tady máme lopatku a máme tady pažní kost, takže tady ty dvě kosti jediný vyndáme. Takže chlapi, my si uřízneme koleno, vy si takhle s tím zahybete, ucítíte tam kloubek. Ne, dobře, zase, ucítíš to tam. Hele, my do toho pustíme krásně nůž, nařízneme si ten kloubeček. A potom tady vlastně máme okovec, to je jakoby loket náš, jo. Takže já se takhle objedu a dostanu se tady na ten kloubek. Je taková chirurgická práce, no, takže občas mi psali právě z nemocnice, jestli bych tam nechtěl operovat, ale říkám přesně tak. Takže občas se tam možná pojedem podívat s klukama, vyzkoušíme to tam. Hele, zařízneme tam, teď to koleno se utlačí směrem dolů, musím to hezky otevřet. A je potřeba se dostat do toho kloubku, jo. Takže já jsem se takhle s tím zahýbal, on to cítíte v tom palci, že se tam hejbe, jo. Takže prostě tam říznu, odříznu ho, když vám to nepůjde, já si jim pomůžu, na tom nic není. Úplně na pohodu, takže odříznu ho. Další věc, co musíme, tak musíme z toho stáhnout ještě tu kůži. Protože ta do té klobásy nebude dobrá. To používají ty velké firmy, aby to nastavili něčím. Ten nám dávají kůži. Přesně. No ještě taky ne, jo, ta mouka je taky drahá teď. Jo, tak ani mouku nedají už. Takže teď už začíná být kvalitnější výrobky. Dávají mouky, prej. Ten na bundu, bacha, hle. No, bacha, hle. Jako mám čapnu mu prsty. Ty voda, bylo by po turné, co kuci? Hele, budete mít turné, ne brzo? Ano. Klidně, řekněte mojim fanouškům, kdy budete mít turné. Povězte jim klidně mezi tím, než já to tady. Romane, povede. 2. června začínáme v Plzni, pak jdeme skrz celou republiku a končíme 2. září v Dolních Kounicích. To je super, kluci, dáte mi jednu stupenku. Ne. To jsi to ty, tak dvě. Ať nechodíš sám, ještě nějaké rizika. Dobře, tak já vezmu. Hele. Takže my tady máme už jenom ty dvě kosti, takže musíme si otevřít tu ramenní kost. Tady vidíte, že ten sval vlastně mi tady končí, jo? Že tady uříznutý, takže já se musím dostat pod něj. Tady mám kost, vede mi tady, tady končí, pak vede lopatka. Takže já se dostanu pod tu kost, nebo já teda pod to maso, pak na tu kost. Otevřu se takhle. To jsi to někdy dělal, ne? Ne.
Pár jsem jich udělal, ale to člověk prostě musí jich udělat desítky, stovky, pak to půjde. Ho. Hele, odevřu si tady tu kost. Pažní, někdo tomu říká ramení, správně pažní. A, tak, odevřu si tady, cítím se lépe už. No, dost lépe. Tak hele, tak podél lopatky přesně, nakrojím si to, naříznu si to, voloupnu si tady ten plátek. A právě když se takhle krásně voloupnu, tak ona mi pak pojede ta lopatka, jak říká tady kolega, hezky vyloupnout, jo. Oni teda, on, no právě, abych voloupal tu blánu jenom, jo. Já jsem jí vylamoval. Ty jsi vylamoval, právě. A zbytečně moc síly si do toho dá, my zkusíme jenom vyloupnout a na pohodu. Tak to půjde. Jo, pak to jenom vezmu. A normálně to vyloupnu, jo. Po ní tam zůstane šlacha, že jo, trošku? Po ní tam zůstane, samozřejmě, jo. Tady zůstane trošku chrupavka, tak to musíme dát pryč. Už myslím, že to panenka, ty. Vypadá to hezky, co? Tonda panenka. Jo, a tady si vyndám takový ty chrupavčičky. A teď poslední si vyndám tu kost. Pažní. Nebo ramení. Nebo ramení, chcete-li, přesně tak. Jo, na pohodičku. Nevadí, že to bude trošku pořezaný, protože my to dáme do klobás. Kdyby to bylo na krám samozřejmě, tak by to nechtěli pořezaný. A samozřejmě tady ty krvavé věci, všechno z toho pak sundáme, jo? Takže viděli jste, že na tom nic není. Takže vezmeme nůž a jdeme na to, jo? Pohoda. Já mám tam na stole ještě jednu, nechceš? Hele, můžem klidně, bo já to udělám s tebou, není problém, pojďte. Já tam půjdu s váma, hele, úplně v klidu, jo? Super. Tak. Hele, to je ono. Tady se musí ještě obět takhle, jo? A pak zařízen. Ale hele, přesně se trefil na chirurg. Pojď se podívat kamera, jak to krásně trefilo. Jsem nový řezník. Já jsem na bobne, já jsem takový řezník trošku. Super. Zahravuje řezník. Lepší, držíš ten už takhle, jo? Takhle, jo. Tak, tak. Takhle, jo. Ty jsi to držel předtím jak patolog, víš? A nahoru, takhle, směrem nahoru tady. A tady? Tak, tak, přesně, jo. Dobře, no a co to je? Tak, ještě víc tam říznout, aby se to odevřelo. A tlačit tu, to koleno trošku dolů, jo? Tak. Super. A v klidu jenom ta škrábat, protože to se to dobrý, já to člověče, ten už to odříst tady, podívejte se na něj, Joši, je první. Dobrý. Jak to dělal stokrát. Fakt jo, Jack už to dělal. Tak, může být, nevadí, jo? Tady mezi tím se takhle říznout, aby se to o to. Jo, jo, přesně, no obět, přesně tak. Chlapi už se to dělali, ne, ty se trénovali, co? Já to doma beru do dílny, do truhlárny vždycky, víš. Takhle, a obět trošku vejš, no. Bude to ještě to je tadyhle, ještě takhle kousek, jo. Aha, už to cítím. Jo, a je to, hele, super. Teď to koleno hodit jenom do trouby, upíst a... Já se pomalinkou odevře ta chlupu, jo? Klidu, já to přidržím klidně. Ale to bude trošku níž ten kloubek, jo? To bude zhruba tady. Když se s tím zahybe, to bude to cítit, jo? Dá tam prst a ono bude cítit, kde ten kloubeček je. Asi. A pak už takhle jo, hezky. Jo, tady, jak tak, to rozpůli, tak dvě půlky, jo. Rozpůli, no má tam z druhé strany, kde nemění ty kůže. Jo, dobrý, tak to je dobře, jo. Jo. A teď jako by dělá takhle dlouhý tahy, úplně jako dlouhý tahy a ono se to stáhne hezky. Jo. Tak, super. No, a řezat. No, ale jako by spíš jako táhat to. Ty krásu, já to je. Co jsem říkal, že... Dobrý, dobrý. Ale to nevadí vůbec, že to bude pořezaný. Snad to jde do klobásy, jo, vůbec nic neděje. Chápu. Paráda. Už je to mrtvý, jo, přesně. Tak hele, nejdřív si dělá takhle lopatka, takže tady rozpo kosti. Takhle odevří, tak směrem k sobě. A zase ten už držím takhle, jo. Asi to ono to právě je lepší, že se ten už takhle drží, tak. Super, ještě kousíček. Tak, dobrý, dobrý. A teďko tu druhou stranu odevřu. Tady, tuhle, takhle, tady, tak. Takhle, tak, tak, přesně, jo, přesně, tak. Dobrý, a rozkloubit hned, jo. Zajet se do toho kloupu hned tady. Takhle, jenom. Takhle tuhle stranu takhle odevřít, v pohodě. A pak takhle zajedu do kloupku a rozkloubím to, jo, tak. Hele, a teď si naznačím tu lopatku. Oloupnu si ten plátek na vrchu. Hodně tlačí na tu lopatku, aby byla cítit, jako tím nožem. Tak, super. Tak hele, a teď tady ten pláteček vzít. Když se to vlastně z vrchu toho, ty lopatky. Tak a teď otočím ten nůž, přesně, otočím nůž a pomalinku to oškrábnu, jo.
Paráda. Máme hotovo, jo? Mám možná kůži, ty maso, takhle. OK. Tak a teďko to odevřu, když je to na praváka, tak ze spoda, tady je ten plátek. Po vrchu té kosti, ona mi vede tady, tak pojedu špičkou nože, odevřu si to až sem do toho místa. Ano. Pak tu druhou stranu si taky odevřu, rozkloubím to, otočím to, naříznu si to lopatku, tady si naříznu ten pláteček, oškábu to tím nožem. Já začnu tam tím, tak, začne se tím daný, jak to bylo? Tak, hele, odsaď nasadit nůž a jet po vrchu té kosti až sem, tady do těch míst. Ano, ano. Takhle jako oblouček, aby se odevřela ta kost. Ale lepší takhle držet jakoby ten nůž. Pořádně ho čapnout, tak to je ono. Co jsem viděl? Musí ta špička nože být na tom, na té kosti pořád, jo? A už nahoru, už nahoru. Už tady, tak. Tak, tak, dobrý. Tam je nějaký další kloub, jo? Tak. Já jsem to rozkloubil. Hele, tak, přesně, hele, tak já to jenom naříznu, aby to šlo vyloupnout. A teď už jenom to veme v ohranu toho stolu. Hele, to se, teď se to podaří hezky. Čapnout a má to být v toho stolu vyloupnout. Zabrat pořádně. No, dobrý, půlka se nám vyloupla, super. Dobrý, hezky to vyloupnul. Tak a teď tu poslední kost, jenom vlastně se takhle bude přizvedávat nebo přizvedávat a směrem k sobě, tak. Tak, jdu, vráceně, a to nevadí, pohodě. Hele, odevřu takhle. To samý druhou stranu, rozkloubím, tady si to rozkloubím. Doufám, že to bude v nějaký písničce jednou, ty vole. Já jsem se rozkloubil. Rozkloubit, tak. Koukám, kluci, doufám, že se nikdy v kapele nerozkloubíme. Jo. Hele, jo, a teď voloupnu ten plátek a vyloupne si ta lopatka, jo? A to, to je ono. Tak. A zkusíme... Já jsem to dělal z druhé strany, no, právě, a to je hodně špatně. Tam je chyták, že ono to má dvě nohy. Tak, a zkusím to... Hele, nasaď, ne, dobrý, pojde. Hele, nasadím to a pojedu pod té kosti, jasně, pojedu pod té kosti a až sem to rozkloubím. Takže jo, udělám takhle... Hele, když si to představíš, tak pojedu takhle pod té kosti a tady takhle a skončím tady, jo? Takže jenom odevřít, aby viděla vlastně ta kost. Hele, a dobrý je ten už držet takhle normálně, jak řezní, tak. Jo, myslíte ty husí krky? A, hele, ten už pořád drží na té kosti, jo? Po vrchu té kosti. Tak, hele, to třeba přejedu, ten už nám neřeže. Tak, no, neboj se tam dozadu až. Až sem, tak. Dobrý. Ty hraješ na co? Na kytaru. Já to vidět tam, tak už jsou trošku, jak brnkáš na ty dráty. Hele, on tě pak za to tam. Jo? Přesně tak. A učíš mě na kytaru, jo? Cokoliv. Tak super. Máme jednoduchou písničku na akordy. Tak jo. OK. A ty já jsem hele na poslední pátý třídě uměl nakreslit ten houslový klíč, tím to skončilo. Ten neumím. Teď už bych ho nenamaloval ani. Ten neumím si, jo. Jo. Okay. Tak dobrý, stačí, takhle OK. Pohodě stačí. A teď hele, tady v tom se to rozkloubí. Jo, jasně. Tak. A máme posledních 10 minut této soutěži, jedeme, jo? Ruce nahoru. No paráda. Já jsem to můžu... A teď dobrý, konec. A teď děláme lopatku, jo? Okay. Hele, teď to tady nařízneš podle té lopatky. Hele, musí to úplně takhle křupat, jak se křupe ta kost. Jak tu lopatku z toho dostanu? A zhruba takhle, jo, hluboko, ne úplně skrz. Jakoby vedle ní to musí jít, jo? Jakoby když jdeš tady vedle odsek, takhle musíme vedle ní. Určitě. Ve škole se nekouří, chlapi, ne? Malinko jenom odříznout, no, aby jsme to mohli dělat do masa. Jo, škoda. Mohl bych poradit s tou lopatkou. Určitě. Kolega si tam stále se drží jak přibitá. To je divný, ona už tady není, koukám ani kosta. Pažní. To jsme tam měli nechat, aby jsme se o to mohli opřít, když to bude mi tahle. Jo, takhle. Teď už to možná nepůjde, ale zkusíme to, jo? Zkus to sláhle vyloupnout. Jo, otočím. Ono to už asi nepůjde, jak tam není takhle. Víš, to už to není za co chytit, víš? Jo. Ale půjde, ne? Loupe se trošku? No, trošku jo. No, ale loupe se, ale dobrý. Tyjo, ono je to vyloupne bez toho, ale. Tam ještě nějaký záhyb. No, je tam, no. Hele, když tak pomoct trošku nožem napravo, jo? Tam to drží malinko. Jo, vidím. Super. Okej. Okay. Vidíš, ty vado, dobrý. Takže tam zbyly ty ocintky, no, tak to... Praxe dělá mistra, dělám to po první životě. Ale dobrý. Tady to máme, ještě tady. Jo, dobrý, pohodě, super. Tak, teď si ještě musím udělat bůček. To byla jedna věc a teď si ještě vykostně bok. No a vlastně budete mít za chvilku celý prase, no. Tak, super, jo. Teď se tady podíváme, hele, tady je to dobře takhle úplně až dolů, jo, to musí naříznout. Tak, dobrý, a teď stačí. Nesmí se zajít pod to, jinak to nepojde vyloupnout. Jo, takhle. Ta strana druhá to samý, hele, jenom malinko takhle pomůžu. Já jsem ještě nedělal. Takhle půjdu.
Jo, jasný. Hele, a teď zaříznu takhle po to. Naříznu to, jako když se nařezává papír. Jasně. A teď to zkus chválně vytrhnout. Jestli to je dobře nařízí tam na druhý stranu, jak by to mělo jít. Zkusíme to. Dobrá trošku. Tak, ale dobrý, jo. Minimálně půlka je vyloupnutá, super. Dobrá. Pěkná. Jo, a teď vlastně tu pažní kost jenom takhle. Jo, jasně, jenom můžu. Tak, super. Hele, možná jsme ty plecka mohli hodit k ledu zatím. Pro psa je dobrá, to je ideální kostička, no. To má na týden. Bomby to hrozně chtěl. No. Bomby to hrozně chtěl můj pes, bo mi volal. Tě znám, tak takovouhle kost tvůj pes neviděl pěkně dlouho. Ale pak když každý vykoštěný pleska máte do bedy, dáme trochu chledu, než bude tam níček. Aby nám rozteplali, jo? Nebo třeba, aby byly hodně podsazený. Ty plecka, jo? Mám ti pak pozval do svoje. Je to třeba do skocky, tu školu šlepu vás, jo? Takže to je všechno, jo? Tak to je všechno zatím. A teď si máme půjček. Tak chlapi, hele, máme tady nějaký žebírka, ale ty žebírka, aby to nebylo jednoduchý, tak tady vlastně jak je taková ta boule, tak to zase přechází v chrupavky, jo. Takže tam zase je taková ještě zapeklitá věc. Takže my si tady ty chrupavky takhle odevřeme. Jenom takhle, že to vezu vlastně po těch žebrech. Nesmí tam říznout dolů, protože by se zase přeřízly. Jenom si takhle udělám takovouhle kapsu. A tady vidíte, že ty chrupavky vlastně tady jsou nepatrně vidět, jo. A to je právě dobře. My si takhle tady povolíme, odevřeme si to. A teďko nasadím ten nůž a pojedu pod těma žebrama. Když ty žebra budou použít na to, že to bude na medu, tak samozřejmě pojedu kus od toho, po té kosti, je to maso, přesně. Ale my to nechceme, takže pojedeme hodně po té kosti. Ale zase nemůžu je takhle, protože se to bude zasekávat od ty žebra. Takže rovnou vemu 3-4 žebra najednou a jedu, jo. Jedu až dolů a pořád to tlačím nahoru, jakoby na ty žebra. Zase jedu. Jedno, a takhle si udělám. A nebude to jednoduchý. Ale bude, to zvládnete. Já bych taky potřeba trošku odčerpat. Jo, hele, teď to vemu. Tak, hele, a teď to takhle v klidu vyndáme to. A máme jenom žebírka krásně čistý. A teďko, zase další věc. Zbývá nám tady ještě kůže. Kůži nemůžeme dát do klobás. Takže buď se to dělá tak, že se to stáhne v celku, ale to je dost obtížný, jo, protože i já s tím kolikrát mám problém, protože to, ten bůček, jak je různě zohejbanej, tak se to dělá špatně. Tak se to děláš na pruhy. Takže se to dá na pruhy. Já nevím, že to prase nemůže růst rovně, vy. To je divný, jo. Já taky nevím, jako proč, jo, je to prostě na houby prostě řešený, to prase. Takže hele, no já si taky udělám pruhy. A takhle to ukážem tady na tom ideálně. A stahuje se to stejně, jako když se dělá hřbetní sádlo na škvarky třeba, jo. Takže tady mám tu kůži, najedu si nožem na kraji toho stolu až k té kůži. Ten už si otočím k té kůži a teď to vemu a jenom táhnu. Mm-hmm. Jo, a dobrý, jestli tady potrhá bedínku, protože to bude padat na zem. Jo. Hele, vemu a zase. A jenom táhnu. To nás učil pan Řezník. Jo, a to je fakt jako to dobrá vychytávka. Ale zase, když to máš úplně suchou tu kůži, tak ono se od toho moc neodděluje. Víš, když máš vysklou, víš, no, to. Přesně. Ale tohle je na pohodu, jo, tady už máme kousek kůže. Necháš to na vzduchu někde, víš? No to jasný, nesmí to být dlouho na vzduchu, pak ta kůže je úplně tvrdá, že to ani nepřeřízneš nožem, pak už. Tady nám zbyla nějaký kousíček kůže. Jo, takže takhle vidíte, že na tom, tak, když tak si pak rozdělujete ty kůže na jednu stranu. A kůže si necháš a uděláš kůže, to, co? Kůže, co se z toho může udělat tady? Sulc. Nehujer. Sulc, tak. Sulc. Sulc, tlačenku, jo, cokoliv. Klouby. Na klouby, přesně tak. Do medvídku. Co to přesně, oni dělají medvídky z toho, my si s toho uděláme tlačenku. A jedu, krásně. Jo, takže chlapi, můžete ke stolům a jdeme na to. Děkujeme. Nic na tom není. Hele chlapi, dejte pod sebe jednu bedínku, až budete stahovat. Protože ono vám to bude padat na zem potom, jo? Jak za to zatáhneš? Jedinek máme dost.
malinká šlupka. No. Tak. A teď už nasadíme pod ty žebra a ono se nám to tam tady pak, taky nebo? Tak, tady taky kousíček se tady se nám nahřízne. Tady právě jak pojede jeden tím nožem, tak tady se nám to sejde a půjde to vyndat už to žebro. Jo, to je jenom kvůli tomu, aby jsme to. Tak. Já už to pižlám. Tak hele, tady moment, to trošku opravíme, nevadí. A právě to jsme chtěli právě, aby to bylo v celku, ale to nevadí, to zachráníme, jo. Teď se mu tam zrovna podařilo, kde jsi s tou kamerou? Jo, tak to vyndáme, nevadí, jo. A jo, takhle je. Ale to už tam má rovnou hotový klobásy, ty baro. Tak a jedeme, jo, takhle odsaď ještě. Jo, a pak už to. A, přesně, pak už se to sejde, jo. Jo. Nechci do toho moc šát. Dobrý. Tak super, může tam zůstat klidně, jo? Jo, takhle. Nevadí nám to. Tak a jedeme pod ty žebra. Z které strany, z týhle? Tak, z které strany to půjde líp, jo? Na praváka tak klidně odsaď takhle a jed. A nakloni tak, aby se vezli rovnou po dvou po třech žebrech. Ideálka, super. Hodně tlačit nahoru na tu kost. Ty krásu. A jo? Tlustý. Jak bude dělat tlustý, tak pak to nepůjde, je lepší takový užší, no, přesně jo, tak. Tak. To frajer už dá bez rukavice, hele. Jak se mu zase teď... Nepotřebuje prsty, on zpívá. Jo. Nebo chceš prsty. Jenom. No tak to je dobrý, jak to nepotřebuje rukavici. Hele, ty ses na to připravil, to už máš svačinu svoji, jo? No já jsem nevydržel, než byl ty klobásek, jsem si přinesl. Fakt, jo. Paprikový a super. Hele, a můžu ochutnat? Můžeš. Fakt jo. Ale aby jsi byl pak naštul. Ne. Počkej, dám to sní, nic bude. Ukroj mi teda kolečko, já nemám čím, víš. Já jsem se nevzal nůž, ale. Jo. Je. Ty papriková. A děláš doma, jo? Dělám doma, dělám i doma, i na chalupě, mám všude u dírny. Aha. V ložnici taky, jo. Systém už jíren. Na ložnici tak, mám mečku. Já mám v ložnici mečku. Jo, jako takový dobrý. Moje holka. Perfektně. Hele, a jakou udírnu používáš? Mám doma zděnou, to by postavil táta ze starých cihel. Ta drží teplotu, to je tak na zemu. A jinak mám dřevěnou a do toho jsem si teďka koupil elektriku, protože jsem tam nechtěl chodit sem tam topit. A nemusíš to. To vyrábím hodně, tak to je dobrá. Ochutnáme ještě tuhle klidně, jestli. Mýho žáka, protože on sleduje moje videa. Ano. Takže občas jsem na to mrknu. Jo, super. Máš dobrý věci, taky jsi mě něco naučil. Určitě, to jsem rád, ale fakt jo. Dobrý, ne? Ty boty jsi svůj. Na pohodě, je to? Zatím je to cihla pro žebro. Jo, klub. Čku bejla tady to, tohle je. Kdybyste chlapi tam narazili na nějakou chrupavku, až to budete jakoby kráje. Znám to dobře. Super, ale jo, tak. Akorát kolikrát narazili tu klobásu? Já to ještě tak přejedu. Na klobásu narazím. Nemám asi moc klobáze, nemám na chrupavku. Si to jede, jo. No, tobě to nějaký? Dobrý. Mám trošku síly se do toho musí dát. To bylo tím navostřeně, vej? Tak, taky. To nebylo. To přejedu. Přesně tak. Tak. Yeah. Takhle jo. Ale možná je lepší, když jakoby začínáte chlapi, tak dělat tenčí proužky, víš? Pak když to máš hodně, tak jakoby musíš vydat moc síly, víš? Když jsi měl tenčí proužek, bude ti tohle všec. A teď to šlo? Teď to šlo, no. Takže tak, jo. Hele, proužek od proužku seš lepší. Víš proužek, víš Adidas. Tak. Proužek od proužku v trenkách jsem lepší. Ty vole, tady to zase zase ne. Jo, ne. Už to jde. Já mám to tak tenký, no. Oh. To je docela dřina. No je, no. Řezničina to je dřina, chlapi, no. První kůže! Hovězí to je daleko těžší, no. Nabrousím si to, bude to tím, že to tupí, to je tutovka. Tak, super. Trošku hloubš, jako no, tak. Kluci šikovný, čověče. Jo, ale teď se tam nedostanu. Vegetarián samej. On se říkalo něco, ne? Že mu to jde jak... Ty vole, ne? Jako to je, ty vole?
pánovi, tak už si můžete pomalinku odvážit ten buček, jo? Máte tady váhu, máte tady ty nádoby, tak si ji vytážete a hele, můžete si zvážit. Hele, a mám to. Paráda, hezky ve stažení. Koukej, krásně, to jsem ani nečekal. Je právě jakoby účelem toho, aby ta kůže byla naprosto čistá, pak když se dělá ten sus, nebo dělá se tlačenka, tak tam není takový ten škraub z toho sádla. Ne, že ono to jako do té kůže nevěde, ono je tvrdá, že? Přesně, přesně. Když to držíš prostě tak, přesně. Ten v tom uhlu, aha, už to chápu. No. Pecka. Dobrej, ty varo. Tak chlapi, hele, koukám, že už to někdo máte. Aha. Tak si můžete, máte tam váhy a můžete si pomalinku navážit ty suroviny, jo. Nejdřív se navážte to maso, máte tam i recept kolik čeho. A odvážte si to maso a potom si navážíme koření, jo. Jo, tak jak máte proužek, tak udělejte kostky, jenom tak 4 na 5, nebo jak na 5 na 5, jak chcete. A když máš dobrý mlek, tak já si to dávám takhle. Taky to jde, no. Ale my to promícháme s tím kořením takhle velký kostky. Jo, tak potom to dáme. No. Takže hele, tady máte každý plecko. Jo, je to ono. Tam to druhý, jo. Podepsaný, super. Tak, další plecko. Hlavně to, chlapi, važte pořádně, protože pak budeme dávat sůl vážit, tak je to stejný, jo, všechno. Hele, musí to vytárovat a hlavně přepnout na gramy, jo, ona je tam možná, je tam na nějaký... Lepší je to možná do té gastrošky, moc to nebude vyjít do té misky, jo. Do té gastrošky radši. Nechápu. Jdu tam, vysvětlíme. Takže 2,5 toho a 2,5 plecka. Ano, ano. Jo, tadyž tak je to napsané na papíře. Rozkrájet na kostičky, super, hele. Není, hele, když do toho řízneš nožem, to poznáš, jo? Ono to jde hůř do týkuže. Ono to jde jako hůř do týkuže. Takhle to je v pohodě. Takhle je to v pohodě, úplně super. Tak 2,5 kila. Pak až to bude nakrájený, vysype se to do bedny a znova naváže zase tu plec a nemůže se naraz, protože ona je jenom do 5 kilo, jo? Jo. Něco váží ta miska, že jo? Tak a bůčku 2,5 toho, jo? Ano, ano. A pak rovnou rozkrájet do bedny. Tak. Všecko. To, co je odvážený, jo, 2,5 a 2,5. Prosím tě, kůže, žebra můžu hodit do té bedny? Tak, do té bedny, jo, Martinovi, tak, super. Tam nezůstala kůže, já to... Tak. Pane učiteli, pojďte, zaspíváme si nějakou. A to se moc nehodí, ne, chlapi? Ale jo. Jo? Prší, prší, jen se leje, kam koníčky pojedeme, pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Krásný. A kukačka... to už krájíme na jednu hromadu, ne? Na jednu hromadu můžete, jasně, jasně, jo? A máte u stolu vždycky jednu bedinku, tak do té bedinky si to pak celý vysypete, zasypete to tím kořením a solí, dáme tam vodu a budeme to míchat ručně, jo? Jenom pozor, aby se nám tady o něco neopíralo, tady, hele, tady je pod tím ten. A víte vy, kdyby mi bylo krásně, kdyby místo slunce bylo jasně, prostě tak, jak to říct, prostě tak ještě víc, prostě tak jako masně. Vaše kusička zpěla. No. Tak potom to vysypeš do toho normálně, o to maso. Taky tak, přesně. To se pak bude smíchávat. Na to se pak nasype koření a budeme to ručně míchat. Jo, tak já si to tam brýt. OK. Dobrý, to tady ještě ta kolečka na to, jo? Ať si to na ty kolečka. Paráda.
znáte ten, jak přijde chlap, prastarej. Jak přijde chlap do řeznictví a říká, dobrý den, máte zmrzlý držky. Pravačka říká, ne, ne, my si tady topíme. Jo, jo. Člověče, tohle je nejpříjemnější promo, jaký jsme kdy dělali. A posypá vždycky celý to maso, jo? Tak. Takže chlapi, vy už máte plecko a buček nakrájený krásně v bedně a teď si navažte to koření. Jako poslední složka toho koření je tam chili, protože budeme potřebovat pořádně pálivý. A my tady máme krásný pálivý chili, krásný skumavky. A já tady nechám kolegu vybrat. Zavři oči, vyber si, ať to je náhodně, jo? Okay. Dobrý, máš jí. Tak co jsi vybral? Mně to řekni, to se vypípne. No myslím, že si chcípneme, až to sežereme. Můžeš. Budeš ochutnávat? Ne. Já vím, co to je, já to pěstuju. Je to Karolína, to je pohoda. To je dobře, ty to potřebuješ. To no paráda, přiměřeně, kuci. Má tam dávý sklapy? Jo. Oni nemluví. Přišli ohlas. To je máš strach? Nepřijde ohlas potom. Asi dobrý, ne? Tak ještě. To je málo, víš, ještě. Je tam brňandu. Je to tam nalisovaný. Proštouchneme nějakým párátkem. Krásně voní, veď. Moment. A teď je potřeba to pořád promíchat a pozor, ať se nestříkneš do oka, jo. Nadechni se. To už to se je. Už to se je. Hodinky mluví to. To voní, to je pecka. To je to nádherně voní. To je kašička, hle. Co jsi to dělal? Emulgát. Vážný chlapec, co? Jsem to dělal stokrát. S dědou, když jsem byl malej, ten mi to nechal víkat. Tady je malinko jenom. Já mám to zase, to já to musím poklepat. Zase hele, aby to bylo jedlý, jako ono fakt to není. Jo, tak ty... To je, počkej, já to musím odebrat něco. Ale já nevím, no, tak jako jestli takhle třeba... Tak tam dej tak, nejdeš. Aby to vůbec spálilo, no, tak dej. Ono to... Vodu naleju do tohohle, jo? Jo, do toho přímo. To je přesně odvážený půl litru, jo? Protože ono ta voda pak to hezky bude pojit. Hele, lepší je to takhle rozhodit. Posypat to. Já si říš všechno to maso, tak. Pak tam nalej tu vodu a pořád to míchat. Dokáže to nebude lepit.
Celý půl litr říkal, jo. Kamarády, dej mi plnou. To by to dostal se na nich. To byl asi ten škorpionek. Jo, nechceš míchat? Dobrá. Já se radši dívám. No dobrý, já budu tady. Jako se máknu. Ty vole, víš. No ty husky, já to těsto to nemám. To se říká dílo. A tady chlapi, vidíte, už mají hotovo, takže už začali mlít. Meleme to na 10 mm na šajbu, takže předtím, než to začnete mlít, si ještě pořádně dotáhněte tu šajbu, jo, aby to pořádně mlelo. A můžete si to namlít. Je ten okroužek a šajba je to, tak. Co ty... Takže pořádně si to dotáhněte, jo. A moc to nezahlcujte, co vám to... Možná si pomožte ve dvojcích, ať jeden točí a... Krásný mlenky. Zlatá muzika, vi? Tak chlapi, teď máte připravený to dílo a my si teď narazíme do střev. Máte tady tenká vepřová střeva, každý jste si vzal do misky a my to vlastně narazíme do těch vepřových tenkých střev. A ukážeme si jak, teda napěchujte to dílo do té narážky, co tam máte a hlavně to pěchujte pořádně jako tisícovky do polštáře, jo? Hezky, ať je to... Pořádně bez vzduchu. A potom to budeme narážet, já vám ukážu jak. Jo. Zatím si to napěchujte do ty narážky a rozjedem to. Tak. Hele, prvně se musí dát to dílo, jo, protože my musíme odrazit ten vzduch a pak teprve to střívko. Jo. Jo. Takže nejdřív tam dejte ty... Nejdřív to těsto tam narvěte, jo? Nebo dílo. Tohle pryč, musíme odrazit nejdřív. Tak se dílo odrazí. Chlapi, zavřeme a odrazíme si, jo? To znamená, že si vyrazíme tou trubičkou ten vzduch ven, aby nám vyjelo to dílo. Aaaa, mingo. To mě se už vypomíná. Celáro. No nikdy jsem v tom moc, ale... Já jsem v tom nikdy moc nejel, ale... Dává se to to? Až úplně jako... Tak hele, úplně já tam jdu, jo? Jenom na... Tak až narazit až nakonec, jo? Hele, jestli to dílo tam není vidět, tak a teď to líp pojede, jo? A teď nastrkat až nakonec. Tak, pořádně. Celý střed. Tak, celý. Přesně tak. Celý, přesně tak, co půjde, jo? Pokud to jde blbě narážet, tak normálně si zatočit klikou, aby to dílo trošku povělo a už to půjde zase, jo? Když to nepojede, tak to pojede. Tak. Jsem rád, že jste zodpovědný v tomhle. Kažu. Jaký uzlik normálně? Tak, no má uzel, pojďte sem, když tak, jestli můžete, chvilku. Jedem, trošku víc, no jo. Udělám si normálně uzel, klasický, jedeme dál pořád, tak. A radši jet pomalejš, aby to... Musíte hezky tvrdý, jo, jako v 15. Tohle, co si nepamatuju, ukaž? Jo, dobrý. Tak. Dobrý, hele, stačí. Teďko si trošku toho střeva odjedu, tak aby se měl dostatek na to si uzel uzlik, přesně. Když to ukrojíte moc krátký, tak to nepůjde, jo. Hele, dotáhnu si to až tomu. A normálně přes prst to jenom takhle provlíknu. A ten uzlík udělat co nejblíž u toho, aby zůstala tvrdá, jo? Koneček si můžu uříznout. Super, vole. A už si můžem na grill, jo? Tak jdeme. Ne, ještě tak aspoň dvě, tři udělat, jo? Zase udělám si uzlík. Úplně v pohodě, jako přes prst nebo přes dva, to je jedno. Dotáhnu to a jedeme.
A takhle, teď už si to vyjde. Pálcem si to přidržovat, jo? Víš, abys viděl tu plnost. A tvrdá, přesně. Kolega to bude hlídat, nepraskne. Dobrá, stačí. Kdo je chce? Ukážem tady klidně kroucení, jo. Chcete se podívat na to kroucení teda, chlapi? Jo. Tak pojďte sem teda, jestli... Takže ale uděláme si úzik na jednom konci a teď budeme točit, dáme dlouhý střevo, jo. Třeba 4 klobásy naraz. Tak a jedeme. Hele, úzik máme a jedeme, jo. Jedem pořád. Přeruším si, kde budu chtít pak to kroutit, tak se to trošku zmáčknu, pomůžu tomu. Trošku to přimáčknu hned, jo. Hele, jedu další, zase to přimáčknu, abych věděl. Víš to, aby byl jako věnou. Přesně, no. Takže děláme vázaný, aby byl prostě na grill. Tak, je... tak, dobrý, další. Když to děláš pak do dílny, tak se takhle vysi v celku se dělá. Přesně, jak říká, dobrý, tak stačí. Jak říká tady kolega, tady to je styl, když se dá do dílny, no, protože s tím se pak protáhne. kolega. Hele, vemu, kde jsem to přerušil a jako když skáču přes švihadlo. Šup. A zase přiložím tohle. Jo, a zase jedu a na druhou stranu. Jo, a zase. Já mám takhle rovnou 4 klobásy, já to nechci úplně to, jo. Pak jenom protáhnete hulku, dáte do udírny, jo. Takže tyhle by si už do udírny nedal, protože jsou na přesně, jo. Jako dál a musel z náháčky dělat. A nebo na nějaký rošty, nebo na něco, no. Tak kolega utek, jo. Takže my máme první várku hotovou a jdeme s ní na grill. Takže těšíš se na to, že chutná pořádně pálivý. To bude pecka, bo. Tak my jdeme na to, tady to s tou Karolínou. Super, jdeme na grill. Kde mám asistenta? Asistente! Jdeme. Tak a jdeme si na grill. Už to máme rozpálený krásně. Tak hele. Otvor. Hele, teď si všimni, kamaráde, asistente můj. To je dneska můj asistent, přátelé. On už sleduje moje videa, ten se mi líbí, ten kluk. Leta. Tak. A hele, jestli si všimnou, tady půlku máme na uhlí, půlku máme na plyn. To je zajímavá kombinace, viď? Jo. Protože ten, kdo je línej, tak si tam nasype uhlí, podpálí plyn, nemu to rychle blapne a může udět, jo? To je přesně pro nás. Přesně. Takhle, tak zkusíme dát půlku na plyn a půlku dáme na uhlí a pak schválně si poznáš rozdíl. Já jsem si dal to panáky asi 4, takže to už nepoznám. To nevadí. Asi jo, ne. To nevadí. A je to. To naplnili kluci dobře, co? No, tady se něco přiučit. Super. Já nedá. Jaké jídlo, viděle? Tak se tady sejdou všichni. Jo, tak to necháme chvilku a... To krásně. Nice. Dáme si pak, super. To za chvilku ochutáme. No hele, my jsme říkali pořád, že je tady plyn uhlí, a mě pořád není jasný, jako proč to tam takhle je. Zavoláme se na to odborníka. Ježišmarja, jsi tady. Martine, prosím tě, nechápu to. Napoleon Grill má napůl plyn, napůl uhlí, prosím tě, vysvětli mi to dnes. Je to jasný, protože grilovat na plynu je divný, že jo? To jsme si řekli. A zase to je ale pohodlný. Jo? To znamená, že pro ty lemrlíny máš grill, který umí na plynu, a pro ty, jako jsme my dva, který jdou na dřevo, na dřevěném uhlí, tak tam můžeš dát takovou kartič, takovou vložku. Uh-huh. Do toho nasypeš to uhlí, otočíš knoflíkem toho plynového řáku. Zapálíš to uhlí, to znamená žádný rozfoukávání, žádný podpalovače, žádný pepo a jiné smysly a grilluješ na dřevěným uhlí. To znamená, můžeš mít plyn půl na půl, půl plyn, půl uhlí. A pro ten nás, plyn mi to vlastně zapálil. Přesně tak, pro nás, pro fančmekry uhlí a pro ty ostatní tupej plyn. Tak jo, díky Martine, propouštím tě, ahoj. Díky, čau. Ahoj, zmizel zase, no vidíte to, přátelé. Tak. Takže teď tady máme vysvětlení a my jedeme dál.
Tak, máme tady na kluky z divokýho bylo takový malej testí. Rozsoudíme definitivně, jestli je lepší ugrilovaná klobása na plynu, anebo na dřevěným uhlí. Já jsem teda za dřevěný uhlí a tvrdí se, že to prej nejde poznat, ale já si myslím, že to je nesmysl. Když ujete na plynu, nebo na peletách, nebo na dřevěným uhlí, že to prostě každý pozná. Ale test je test. My jsme se tady připravili klobásy, které tady kluci udělali. Jsou to ty klobásy, kam jsme trošičku nasypali Karolíny Reaper, 2 miliony SHU. A já si myslím, že každý z vás můžete označit, která si myslíte, že je na dřevěném uhlí a která je na plynu. Záměrně ukazuju sem i tam, uvidíte, vyzkoušíte. Tak zdar do prga, Vašek, kytara, zpěv. Karolínu cítím. Dřevěný uhlí cítím. No, ještě uvidím, až měl srovnání. Hodně podobný dřevo tady. Řekl, že tady, nejsem si jistý. Zále byl to špičkový. Ahoj. Čau, já jsem Štěpán a všichni víte, na co nehraju, že? To vůbec nepálí. Takže říkám uhlí tady. Nebo co to je, dřevo nějaký? Roman, čau, hraju na kytaru, zpívám, nejen pálivý, ale... Ty vole. Nevím. Tak. Čau, já jsem Honza, hraju na banjo. A uvidíme teda. Asi to nebylo. Jo, to je dřevo. Ahoj, já jsem Honza a jsem řezník kapely Divokej Bill a hraju na nůž. Tak zkusíme to, jo. Máme ten chleba někde? Dřevo. Tak čau, já jsem Adam, hraju na housle a zpívám. Teď dám si tady. Taky dřevo, ale nějak je to super. Čau, já jsem Mára, hraju na bicí. Uhlí, plyn. Tak by. Já jsem Pecán, hraju na harmoniku. To moc dobrý, ale nevím. Ahoj, já jsem Martina, nehraju v Divokém Billovi a nesnáším pálivý.
Myslím, že to je úplně jedno. Výborně, to je super, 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 yes. Takže chlapi, všichni, co jste ochutnávali, tak ku podivu, ty, co jste tady říkali, tak jste se všichni trefili. Takže jsme měli pravdu, já jsem tomu nevěřil, jako, že to je tak poznat, ale je to fakt poznat. Na tom uhlí, viď, Martine? Prostě uhlí nebo pelety, to je něco jiného než plyn, to se nedá okecat. Nedá se to okecat. Ale obojí špičkový jako. Obojí špičkový, že jo. Hele, já myslím, že se nám to povedlo všechno, ne, co chlapi. Super. Teď ty klobásy si budete sami, nebudete muset teda na těch zimních stadionech a různě v těch O2 arenách si kupovat takový ty voský klobásy, budete si vozit už svoje. Takže přátelé, až budete na koncertě, tak si vzpomeňte na klobásy, houkněte na ně, nahoru, oni vám nějakou hodějí ochutnat, že jo, je to tak. Jasně, dostaneš věnec celý. Přesně. Takže jo, hele, já si myslím teda, že se nám to dneska vydařilo. My tady máme ještě nějakou prácičku, takže se musíme pomalinku rozloučit. Každopádně, jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte tam hodit like, odběr a zvoneček, ať vám neuteče další pěkný video. A napište nám nějaký pěkný komentář a napište, na který koncert se právě vydáte tady za divokým Billem. A třeba se tam společně všichni uvidíme. Hele, mějte se krásně a my si dáme naposled ještě nějakou skladbu, chlapi, ne? A za dva, za čtyři, tarada. Tak to nebudem. My starý mazáci, starý ulejváci, máme pít vodu. Tak super. Moc děkujeme. Mějte se krásně, ahoj. Díky, bylo to čau. Super. Ahoj. Odevřu ten grill ještě, ať to viděj vevnitř tu prácičku. Je, yeah, dílo baby. Naše. Jdem si dát prácičku, oši. To je boží. Jdem na to. Jdeme na to, pojďte jdem si dát. Jdem na to. Až přátelé přijete na kurz, tak tady uvidíte podepsanou tabulku divokýho Billa. Komplet.